Název toho příspěvku Regionální muzeum v 21. století je, myslím, opravdu značně nadnesený a cílem toho příspěvku je spíše vlastně se snažit uchopit cát v nějakém větším kontextu v rámci toho, vlastně, co dnes asi tak dramaticky probíhá v muzejní praxi, to znamená, jak by mělo fungovat muzeum tak, aby bylo jednak komunitním, jednak aby vlastně mělo nějaký přesah k výzkumu, k vědě, aby vlastně stále nějakým způsobem udržovalo hranici vzdělání nebo něčeho podobného. A do značné míry si myslím, že i ten příspěvek vyplývá spíše z mého entuziasmu než vlastního vzdělání nebo cokoliv jiného. A myslím, že je úplně jasné a není třeba vlastně o těchto věcech hovořit možná, ale na druhou stranu ta vášeň v nich asi pořád je, a jakým způsobem vlastně byly muzejní sbírky na začátku koncipovány, jak vlastně velice hluboce souvisely s tím, jak člověk vnímal svět, který jej obklopoval, a myslím si, že úplně tím nejhezčím příkladem ze všeho a vždycky nejromantičtějším jsou ty původní kunstkamery a hlavně wunderkamery, a které vlastně dohromady pojímaly všechny věci, které se měly nacházet v lidském univerzu, měly je nějakým způsobem spojovat, a myslím si, že velice hezky staví na tom principu předpokladu, že vlastně všechny věci bez ohledu na to, jak se vnějším rysy liší, spolu vnitřně nějakým způsobem souvisí a to univerzum vlastně vytváří. A na tomto snímku je zachycena slavná Wormova, tedy Wunskamera, to znamená wunderkamera vlastně člověka, který se věnoval přírodním vědám a myslím, že od toho je i odvozeno to, co v nich můžete nalézt, ale zase bych řekla, že vlastně v tom rámci vizuální kultury je to něco, co nás může vlastně pořád nesmírně inspirovat. To, jakým způsobem vlastně funguje archív, jakým způsobem ty věci dáváme do souvislosti, jakým způsobem je interpretujeme, velice často vlastně dezinterpretujeme, ale v tom je vlastně jejich neustálá živost. Ty věci vlastně zůstávají, ale interpretace se neustále nějakým způsobem mění a zůstávají živé. A to, co je vlastně pro wunderkamery a kunstkamery typické, je to, že jsou mikrokosmem, který odráží nějaký nižší makrokosmos, že člověk, který je vlastně nějakým způsobem konstruuje, stojí na tom základě renesančních principů nebo principů renesanční filozofie Picadella, Mirandoli a dalších v centru tohoto univerza. A vlastně má pravomoc, ale danou od Boha, to znamená, že je to vždycky nějakým způsobem vlastně pokorný postoj k věcem, ten svět okolo vlastně systematizovat, dávat mu nějaký řád a nějaký smysl. A co si myslím, že je úplně vlastně neuvěřitelné z mého pohledu, je to, že krom těch typických naturálí a artificiálí a jsou vlastně v těch sbírkách zahrnuty i přístroje, kterými se ty věci měří, i nástroje, kterými vlastně ten svět okolo nějakým způsobem kvantifikujeme. Což znamená, že vlastně ta sbírka jako taková, bez ohledu na to, jakým způsobem vlastně, nebo jaká role její byla v té konkrétní společnosti, funguje jako to, co jako dneska chápeme jako paradigma nebo diskurs. To, co chápeme vlastně jako rámec, ve kterém jsou jednak metody, jednak i ty předměty toho zkoumání, na které vlastně ty metody nějakým způsobem aplikujeme. A myslím si, že to je vlastně něco, co je neustále živé. A když nad tím jako přemýšlím a vlastně si myslím, že i ty výrazy vlastně jsou v těch původních textech používané, tak vlastně ten sběratel jako takový, který vlastně prostřednictvím té sbírky opravdu vlastně vyjadřuje svou zodpovědnost ke světu, nejen tomu předmětnému, ale i vlastně tomu duchovnímu nebo filozofickému, tak funguje v podstatě jako loutkoherec. Ty věci vlastně dává do souvislostí, oživuje ten svět. A myslím si, že velice hezky to popisuje jedna z mých oblíbených knih od Kate Atkinsonové, která vlastně hovoří, jmenuje se to Scenes Behind the Museum, a na tom principu Yorkského muzea nebo vůbec britských muzeí. A ukazuje to, že vlastně muzeum pojímá svět, jak je žitý, nebo život, jak je žitý, že my všichni vlastně budeme za několik let zkoumáni v prostřednictvím nějakého muzea, a které nás bude vlastně systematizovat nebo vsouvat do určitých kategorií, což si myslím, že je docela zajímavý motiv. Ty původní kunstkamery a wunderkamery se v průběhu druhé poloviny 18. století vlastně stávají osvícenskými muzeji. A prostorami, spíše budovami, které vlastně fungují jako to univerzum v praxi, spíše než by se snažili vlastně ty věci systematizovat podle toho, jak vlastně reagují nebo existují v reálném světě, tak se snaží je vlastně zasazovat do rámců, které už vytvářejí v podstatě uměle a velice často je vlastně sledují, řekněme, systematicky. A to je také jeden z těch důvodů, proč vlastně se muzea v 60. letech dočkávají tak velké kritiky jako instituce, které jsou ideologické, které jsou politické, které vlastně nějakým způsobem záměrně fungují v tom sociokulturním prostoru a vytvářejí jej, a které navádějí své diváky k tomu, aby vlastně interpretovali ty věci takovým způsobem, jak jsou prezentovány v těch muzeích, aby s nimi takovým způsobem pracovali. A jako instituce, pro které je vlastně typická kumulace, kategorizace na vlastně základě principů, které jsou primárně velice často estetické,
estetické nechápu v tom smyslu krásy nebo půvabu nebo nějaké harmonie částí nebo něčeho podobného, ale kategorie, které vlastně souvisí třeba se stylem, se školou, se systémy, se kterými běžně pracujeme a do kterých vlastně ty věci potom vkládáme a na základě toho, jaké vlastnosti těm jednotlivým kategoriím přisuzujeme, ty věci potom také posuzujeme. Co je, myslím, zásadní, je to, jakým způsobem vlastně fungují muzea jako definiční principy, které fungují tedy nejen v tom smyslu ex ante, že by zkoumali věci, které byly vytvořeny a tak dál, ale tu hodnotu vlastně nebo definici věcí nějakým způsobem také aplikují do budoucna a předjímají to, jak by vlastně věci měly fungovat, jak by měly vypadat a jak bychom je měli hodnotit. Z toho všeho samozřejmě vyplývá i to, jakým způsobem se potom vlastně uživatel, divák, návštěvník, milovník umění v muzeu pohybuje. To, že vlastně je vyzýván k tomu, aby cítil nějakým způsobem zodpovědnost k těm věcem, které pozoruje, a aby vlastně se snažil kontemplovat, racionálně s nimi pracovat. Je tady, myslím, úplně zjevně vidět vlastně ten proces odkouzlování světa. Původní věci, které měly velice často magický význam, nebo vůbec byly z kategorie věcí, kterým se věří, ne o kterých se ví, to znamená rohy jednorožce, mandragora, různé amulety, rituály a tak podobně, které s tím byly spojeny, tak vlastně v rámci toho osvícenského muzea se stávají něčím, co je tady určeno ke zkoumání a co nějakým způsobem vlastně souvisí s identitou, kterou máme my jako moderní společnost nebo jako občané moderní společnosti. A podstatným rysem, který, myslím, nemizí zase bez ohledu na tu kritiku, která je provází, je originalita, aura toho původního uměleckého díla, což je samozřejmě hlavní důvod, proč vlastně do muzea chodit, protože muzeum má jako hlavní úkol vlastně chránit tu původní věc a zprostředkovat jí, dejme tomu. Což je, myslím, velice důležité právě s ohledem na to, jakým způsobem dnes vlastně fungují virtuální muzea nebo právě databáze uměleckých děl. Od 60. let probíhá vlastně v rámci nových dějin umění a kritických dějin umění a dalších disciplín, které souvisí s dekonstrukcí a s nástupem vlastně postmoderních procesů, dejme tomu, trvalá souhledná kritika muzejní praxe, a tak, jak jsem to vlastně zmiňovala před chvílí. A to s jediným cílem vlastně vytvořit muzeum, které by bylo komunitní, které by bylo živé, a které by vlastně nenabízelo jedinou odpověď nebo jedinou možnou interpretaci, ale které by naopak vlastně vyzývalo všechny ty návštěvníky, všechny ty účastníky, jakkoliv vzdělené a jakkoliv vzdělené v konkrétním oboru, k tomu, aby vlastně to muzeum prožívali vlastní život nebo ty věci sami nějakým způsobem interpretovali a nejenom přitom umělecká díla, ale aby se vlastně věnovali všem škálám kulturního, řekněme, nebo kulturní domény, možná čeho, spíš než čehokoliv jiného. A na obrázcích na tomto a potom i na dalším slajdu vlastně můžete vidět původní architektonické návrhy pro Středoevropské fórum Olomouc, které vlastně mělo být otevřeno, myslím, už v loňském roce tady v Olomouci tady, a které nebo jehož ideu vlastně Muzeum umění Olomouc stále nějakým způsobem se přinejmenším tady pokouší naplňovat. A sami můžete vidět, že vlastně je to prostor, který je otevřený různým aktivitám, divadelním představením, nakonec i my vlastně dnes jsme v Muzeu hudby, které je určeno především tedy pro divadelní představení, ale že je to vlastně místo, které je určeno pro setkávání, pro denní život, pro běžnou činnost. Muzeum, které by asi mělo vyznávat takovou tu strategii, že je normální strávit neděli v muzeu v rámci programu, které to muzeum připravuje, protože ty programy se netýkají samozřejmě jenom uměleckých děl, která to muzeum spravuje, ale týkají se dalších souvisejících věcí. Vlastně tenhle příspěvek je takovou ukázkou, jak by se něco dělat mělo, jak by se něco dělat nemělo, takže od teď budu hovořit více do mikrofonu, omlouvám se. Tady jsem to vlastně nějakým způsobem se pokusila shrnout alespoň dohromady. A to, co je vlastně pro muzeum dominantním, je samozřejmě expozice. A to, jakým způsobem vlastně je dnes expozicí pracováno, je postaveno na tom, že cílem je nějakým způsobem produkovat zkušenost. Že vlastně ten zážitek musí být silný, nemusí být nutně dobrý, ale musí být silný, že se jedná o proces, který se vlastně nějakým způsobem neustále vyvíjí. A který tedy předpokládá aktivní zásahy a tak dále. A co si myslím, že je nesmírně podstatné a nesmírně důležité, je to, že vlastně z toho původního monolitu nějakého celistvého vzdělání nebo jednotky, ke které se vlastně přibližujeme, se najednou stává systém, který je fragmentární, mnohočetný, který se může vyvíjet a který se může měnit a nejenom může, ale měl by se nějakým způsobem měnit. Což zase vlastně na druhou stranu podle mě má poměrně značný problém v tom, jakým způsobem zprostředkovat vlastně vzdělání jako něco, co je systematické, co je náročné, co souvisí s memorováním, co není právě jenom nějakou simulovanou vlastně zkušeností s předešlými životy nebo něco podobného, ale co opravdu závisí vlastně na
usilovné práci, dejme tomu nějakým způsobem vlastně pozbírat fakta. A na druhou stranu si myslím, že je tady poměrně jasně vidět, jakým způsobem se vlastně rozšiřují nebo rozevírají nůžky mezi akademickou praxí a mezi muzejní praxí. Ať už s ohledem na to, jakým způsobem vlastně ty obě domény vlastně pracují s estetikou nebo chápou estetiku, estetické principy, protože samozřejmě muzejní expozice jsou na estetice závislé už s ohledem na to, jakým způsobem je koncipují, jakým způsobem vlastně dávají věci formálně a vizuálně do souvislostí, jaký systém kategorií používají. A když to samozřejmě akademická doména vlastně, myslím si, k tomu přistupuje daleko kritičtějším způsobem. Co to je vlastně nové muzeum a co to je modernistické muzeum jako stavba, je myslím si velice dobře vidět tady na tom obrázku Muzea umění Olomouc a jeho předpokládané varianty v 21. století, včetně tedy té historické i té nové části, které každá měly být vlastně určeny pro nějaký jiný princip. Myslím si, že je důležité vlastně mít na paměti to, že Muzeum umění Olomouc vznikalo na začátku 90. let. A ta idea vlastně toho muzea, které je univerzální už v tom názvu a které se zabývá vlastně vizuální kulturou jako takovou, které se zabývá kulturou jako takovou a snaží se vlastně fungovat nad rámec regionu, ale zároveň jako komunitní instituce, je pořád nesmírně důležité. Je tady docela dobře vidět i ta hierarchie vlastně těch jednotlivých částí, ideí a principů. Muzeum umění Olomouc, od něj odvozené středoevropské fórum Olomouc a z něj vyplývající Central European Art Database, která vlastně funguje už úplně ve virtuálním prostoru. Na těch třech dalších slajdech, to je první z nich, můžete vidět vlastně systém té samotné databáze. Je to vlastně síť vztahů. A to si myslím, je taky vlastně nakonec úplně ze všeho nejdůležitější. Je jasné, že jsou tady vlastně hlavní svorníky, kolem kterých se točí veškerá naše činnost jako historiku umění a kolem kterých se logicky potom točí vlastně i činnost té databáze, to znamená umělci, instituce, umělecká díla a tak dál. Ale myslím si, že to, co je vlastně, a to nakonec souvisí i s principem databází jako takových, to, co je vlastně podstatné, je najít vztahy mezi těmi věcmi. Bez těch vztahů vlastně jsou to mrtvé jednotky, které se žádným způsobem nevyvíjí. Jednak je to vlastně systém toho, co zkoumáme, jednak systém toho, v jakém regionu se pohybujeme a myslím si, že řada příspěvků se bude zabývat tím, jestli vlastně vůbec střední Evropu lze nějakým způsobem vymezit, systematizovat, jestli vlastně má smysl vůbec vlastně tady tímto způsobem pracovat, tím spíše ve druhé polovině 20. století. A jednak je to vlastně potom už naše interpretace, kterou bych to potom chtěla uzavřít, a to, že vlastně je to opravdu vlastní univerzum, vlastní svět, který má nějaké přesahy mimo, ne nějaké, ale má řadu podstatných přesahů jinde a funguje v rámci většího systému a většího univerza, ale pořád je to vlastně konkrétně pro nás malé téma, kterému se snažíme věnovat, jak nejlépe můžeme. A na těch dalších slajdech vlastně už jsou potom, řekněme, definiční principy toho, jakým způsobem ta databáze funguje, jaké má cíle. A myslím si, že je podstatné říct, že valná většina toho projektu je stále na papíře, ale myslím si, že to je vlastně také jedna z největších výhod, které ten systém má. To, jakým způsobem je vlastně nastavená definiční rovina nového muzea, nebo postmuzea, jak se mu říká muzea, vlastně na přelomu 20. a 21. století, které je komunitní a souvisí s tím otevřenost, interaktivita, prožitek a tak dále. A jsou do značné míry vlastně přijímány i těmi virtuálními prostory. Nebo možná spíše jsou nejlépe možným způsobem naplňovány ve virtuálním prostoru, který prostě je virtuální a nemusí se omezovat reálnými pravidly. Což znamená, že opravdu vlastně databáze je otevřená. Vyhledáváte v ní v podstatě způsobem, jak ji uznáte za vhodný. Ty věci se vlastně konfigurují tak, jaké otázky si kladete, takové odpovědi dostáváte. Je to tedy otevřený archív kulturní paměti, do kterého vlastně jsou nalívány informace, které vy jako uživatelé vlastně můžete úplně jednoduše užívat takovým způsobem, jaký si zvolíte. Pokud se zajímáte o konkrétního umělce, pokud se zajímáte o konkrétní umělecké dílo, výstavní prostor a tak dále. A je to databáze, která se nesoustředí jenom tedy na umělecká dílo nebo na umělecké prostředí nebo na vysoké umění, ale má při nejmenším ambici vlastně přesáhnout do nějakého širšího kulturního rámce. Naše domény jsou jednoznačné, střední Evropa, to znamená země Vyšegrádské čtyřky, Rakousko a Německo, a období totality, takže roky 1945 až 89. A to, co se týče vlastně informací, jsou to data, a informace jako taková, ploché jednotky, letopočty, názvy, a instituce, jména,
Ale myslím si, že tím, co vlastně je pro nás stejně důležité, je vlastně ty věci nějakým způsobem systematizovat a interpretovat, takže s tím souvisí také práce s archivním materiálem a s vizuálními, audiovizuálními materiály, které nám vlastně v tom pomáhají, nebo by měly pomáhat. A co je pro nás podstatné, je to, že to není vlastně projekt, který plníme sami, a myslím si, že to vlastně zase souvisí s těmi nároky, které jsou kladeny na dnešní muzejní činnost nebo muzejní praxi. A to znamená, některé vlastně z těch partnerských institucí už tady byly zmíněny, ale myslím, že neuškodí je připomenout. A myslím si, že vlastně to je také největší síla toho projektu, že má vlastně partnerské zázemí, a ať už vlastně v té koordinaci těch věcí nebo i v tom plnění vlastně těch úkolů, které s tím souvisí. Co se týče metodologie, myslím, že se to nabízí, je to standardní průzkum, záznam orální historie, který si myslím, že je v tomto velice podstatným, protože vytváříme a produkujeme celou řadu audiovizuálních materiálů a videí, rozhovorů s umělci a podobně. A jednak je to potom samozřejmě samotná digitalizace dat. Tomu bych se vrátila asi ještě za chvíli. Co je vlastně přídavkem k té, jakoby tomu databázovému jádru, a to si myslím, že je také vlastně největší problematický bod celého toho systému, je to, že vlastně ta databáze nabízí interpretace, které preferujeme my jako její tvůrci, a myslím si, že to dělají všechny virtuální systémy, všechna virtuální muzea, bez ohledu na to, jakým způsobem se vlastně tváří otevřeně a interaktivně, a vždycky vlastně ty systémy fungují na tom, a jaký interpretační model pro ně byl zvolen, jaké informace se tam nacházejí a jaké motivy jsou vlastně protežovány jako ty podstatné. A to si myslím, že je vlastně určitá varianta toho, řekněme spíše kruhového než lineárního vývoje, protože žádný z těch představených systémů, ať už je to Wunderkamera nebo Kunstkamera, nebo je to modernistické muzeum, a nebo je to teda postmuzeum nebo nové muzeum, vlastně nefunguje plošně a jednoduše jako monolit, ale vždycky vlastně přijímá charakterové rysy z těch dalších systémů. A databáze, a v tom si myslím, že je také její podstatný rys, je vlastně založena na otevřeném systému Collective Access, který vlastně sama, nebo sami naši programátoři vlastně dále rozvíjejí pro potřeby dalších, a je zabezpečena primárně tedy systémem Creative Commons, to znamená nějakým sdíleným, obecně sdíleným systémem autorských práv. Ty copyrightové záležitosti, smlouvy o spolupráci a o zveřejňování jsou vlastně jaksi až v druhém plánu. Co se týče organizace, tak je vlastně úplně jednoduchá a banální, a myslím si, že vlastně Central European Art Database už všichni znáte. To znamená, že se vlastně pohybujeme na jednoduchých osách, autor, dílo i instituce, které vytváří kostru, a od nich odvozené interpretační kategorie, dejme tomu, a to jsou novinky, které se vztahují k současným událostem, témata, která mají daleko větší ambici vlastně fungovat jako určitý způsob virtuální a knihovny, která by nabízela vlastně přehledové texty a studie, které by ty konkrétní věci nějakým způsobem zasahovaly do kontextu, ale která by vlastně zase odrážela náš přístup k té věci. A CAD video, série videodokumentů, které vlastně mapují středoevropský prostor, a jedním z těch nástrojů vizuální interpretace je potom také online galerie, která je vlastně také součástí databáze. Tady vidíte jenom velice omezený výběr vlastně umělců, kteří jsou v té databázi prozatím zařazení. A v tuhle chvíli je jich necelých 50. To číslo se zřejmě bude zvyšovat, ale s tím si myslím souvisí také naše rozhodnutí, jakým způsobem vlastně dále postupovat. A do této chvíle se vlastně ty výběry v podstatě majoritně omezovaly na naše muzejní sbírky, a do budoucna vlastně by na tom výběru měli mít daleko větší podíl naši partneři. A na druhou stranu prozatím vlastně ty informace, které nabízíme, jsou velice omezené i v těch jednotlivých jménech, a myslím si, že daleko účelnější by bylo prohlubovat vlastně ty jednotlivé autorské medailony. Tak, to je vlastně poslední část, která nějakým způsobem asi by měla to téma uzavřít. To, oč vlastně jde, je, že virtuální muzeum Central European Art Database je vlastně projektem, který čerpá a který nějakým způsobem supluje vlastně tu původní budovu Středoevropského fora Olomouc, nebo ten původní reálný prostor reálného muzea. A myslím si, že tady toto je vlastně i proto, jakým způsobem funguje ta databáze v virtuálním prostředí, zásadní. A protože se samozřejmě neomezujeme jenom na to virtuální prostředí, ale naopak se vlastně snažíme zasahovat zpátky do reálného prostoru. Ať už se to tedy týká toho systému konferencí a kolokví a veřejných přednášek, pedagogické činnosti, a nebo toho, že jsme vlastně zřídili badatelské centrum CADPOINT, kde vlastně by měla do budoucna fungovat také knihovna.
To znamená, že opravdu si myslím, že vlastně ten systém je vlastně cirkulární, že ty jednotlivé aspekty vlastně ovlivňují každý sám sebe i sebe navzájem a že pokud existuje vlastně nějaká cesta ven, tak možná existuje právě tady v tomto systému, ale asi není možné vlastně pracovat s tím předpokladem, že je virtuální prostor nekontrolovaný nebo že je veřejně možné ji užívat jakýmkoliv libovolným způsobem. Co se vlastně týče toho programu středoevropského výzkumu nebo středoevropského badatelského zázemí, myslím si, že a tím bych to chtěla uzavřít, je to do značné míry vlastně mýtus, to, v čem se pohybujeme, a myslím si, že to velice hezky odráží také grafický design té databáze, tak, jak je vlastně máme nastavený, to znamená nějaký hvězdný systém. Myslím si, že je to vlastně velice symbolické, protože je to velice vzdálené, je to něco, co už dávno nemusí existovat, něco, co je vlastně založeno na našem porozumění věci, na vytváření nějakých vazeb mezi těmi věcmi, tak jako uvažujeme o hvězdokupách nebo o nějakých souhvězdích a podobně. A je to něco, co je vlastně velice snadno zničitelné nebo rozbitelné v tom chápání nebo v té interpretaci, jak s tím pracujeme, protože stačí jediná událost, která by vlastně ten systém rozvrátila a všechno je vlastně možné budovat znova. Ale v tom si myslím, že je také výhodnost vlastně databáze v našem podání v tom, že je vlastně možné stále ty věci měnit, stále vlastně přistupovat nebo přicházet s novými řešeními, která se právě týkají i toho řešení úplně praktického, jakým způsobem budou fungovat okna, jakým způsobem bude fungovat vyhledávání, na co bude kladen důraz, jak budou fungovat klíčová slova a podobně. Tak, z mé strany je to všechno. V případě jakýchkoliv otázek samozřejmě se můžete ptát. Je to úvodní příspěvek, všichni ostatní už se budou věnovat vlastně konkrétním tématům z toho středoevropského kulturního zázemí. Já bych možná, nevím, jestli otázky budou nebo ne, ale možná bych v tuto chvíli ještě zmínila několik praktických věcí, které je potřeba asi dodržovat. Máme vlastně dva coffee breaky, které ten systém dělí nějakým způsobem, abyste měli také přestávku. Prosila bych vás, abyste dodržovali vlastně systém těch prezentací po 20 minutách, 10 minut diskuze. A k dispozici je občerstvení a v případě technických nejasností a je dobré vlastně všechny ty prezentace nahrávat do počítače, pracovat s nimi, tak to je tady technická podpora, která je vám k dispozici, takže se nemusíte ničeho bát. A v případě jakýchkoliv dotazů, tak jsou tady, je tady celá řada lidí z databáze, z muzea, kteří vám jsou nápomocní v jakýmkoliv problému. Takže prozatím děkuji a přeji hezký zážitek a hezkou konferenci.